Ahoj děti. Strana označená OU2 je zakončena pátým cvičením a toto cvičení tušíte správně, vyřešíte samostatně. Prosím, přerušte video, dejte se do práce, až to budete mít hotové, vraťte se a porovnáme řešení. Děkuji. Ani se nemusím ptát na čtení zadání. Všichni jste si ho přečetli. Výborně. Takže ještě já. Přečti a vyber dučíst. Mám. No, na výběr. Co? Auto, eura, saunu. Dívám se na obrázek. Někdo říká, že jste nevybrali nic že tady není slovo euro. No jo, jenže ke slovu euro by tady musela být mince s jedničkou. A tady je 10 euro, takže to je víc. To jsou eura. Takže vybírám eura. Mám eura. Podívám se do druhé věty. Koupím. Tak, co koupím? Melon, mouku, Koule. Aha, tak se musím podívat do košíčku. Co vidím v košíčku? Tam je to dokonce napsané. Mhm. Mouku. Takže ta věta zní: Koupím mouku. Kontrola. Ano, já mám to správně. Mám. EURA koupím mouku. A co vy? Také jste to zvládli. Já si myslím, já vám stále věřím.